Help me. Pojď, Honziku, pojď. Děkuji, dobrý den. Dobrý den. Posluchači, počkejte chvíličku, já ukotvím Honzika. Míro, co dneska máme za produkt? Dneska máme na programu produkt mikrofon. Tady někdo za... Dál, to je statý. Rode NTG 8. Takže Rode máme, Rode. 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 Nemá je Rode, to je přehlasovaný O jo. Z maďarštiny, ale je to australská. Takže firma. Jestli mě zraky nematou, tak je to skutečně mikrofon. Ano, je to mikrofon, můžeme se podívat. To znamená, že budeme točit v tomto krásném prostředí, v této přírodě, budeme natáčet zvuky ptactva a jiných ruchů, je to tak? Ano, ano. Ano. Nejenom to, umíte. Tento mikrofon má tu výhodu, že při své dílce je velice směrový, to znamená, že kam to namířím, tam to jde. Takže je to dělo? Je to puška, přímo puška. Aha. Tak se lidově říká těmto mikrofonu. Jo, a co teď tady to stoje? To je štatív? Tento štatív je na fotografii, pro fotografii. Takže, až se budeme fotit u toho, jo, mikrofonu. Až se budeme my dva točit. Společně s tím mikrofonem. Takže já ti poprosím, upevníme fotograf. Jo, ukáž, já to tady upevním. Dáme si pauzu.